Tak jak už tady zaznělo, můj život se z velké části motá okolo kol. Je to pro mě práce, zábava a pak i stavím traily, což je tak někde mezi. S kolegou, který tady sedí, máme firmu Aferbikes, máme prodejnu kol, vlastně koupíte tam od silniček po terénní kola, všechno. Ale dneska bych chtěl mluvit hlavně o tom stavění trailů a pump tracků a tak dále. Jak to začalo? V roce 2005 jsme začali pořádat šílení závody, kozy style, slope style na kozích pláních u Kaplice. Byly tam obrovský skoky, spousta diváků, tohle jsem já třeba. Šílenost, jakoby pěkná věc pro diváky, ale určitě to nebyla věc, na kterou bychom nalákali jakoby noví lidi, kteří by se do toho pustili, začali jezdit. Pravý opak je pump track, který se dá postavit v jakýmkoliv městě na docela malým plácku. Sjedou si tam děti na odrážedlech, je to atraktivní i pro lidi, co to umějí, rozvíjí se tam všechny dovednosti, co potřebujete na jízdu na horském kole, pumpovat klopenky. Tohle je otvíračka pump tracku na máji v roce 2013, který jsme tam po asi tříletým úsilí dokázali vybudovat. Vybudovali jsme ho v podstatě zadarmo nebo jenom za náklady naše provozní a pak už se to teprve rozjelo. Tady děláme pump track na hlubokej, takhle to zhruba vzniká, potřebujete plácek, spoustu hlíny, těžkou techniku, makáče, test ridery, kolečko a tak dále, hadice, štěrk. Finální produkt vypadá takhle nějak, už to zbývá jenom zatravnit, udělat to pěkný a dá se jezdit. Jak říkám, opravdu je to dělaný pro široký spektrum těch uživatelů. Můžou tam jezdit děti, můžou tam jezdit starci, ženy. Tady to demonstruju na své rodině. Vlevo stárnoucí muž, vpravo dítko, otec a dcera. Jezdíme na pump tracku. Oba jsme si to užili, no. Tohle je už starší fotka, teď už je dcera větší, takže má šlapací kolo, ale pump tracky stále naštěvujem. Tam ten pump track už malinko zarůstal. Tohle je projekt, který jsme dělali teďka nedávno ve Strakonicích. Velká plocha, město tam mělo k dispozici hodně hlíny, velkou plochu, chtěli to celý zastavět. Určitě výborný projekt. Trošku kámen urazuje, že čím větší plocha, tím to vyžaduje víc údržby a to občas bývá problém. Pump track je možný zakomponovat i takhle do lesa nebo do nějakého lesoparku. Tady je to vystavěn nedaleko rakouských hranic. Malinký plácek, ale nabízí docela dost zábavy. Spousta boulí, klopenek a tak dále. Kromě těchto pump tracků, který se můžou stát v každé vesnici, v každém městě, se věnujeme i výstavbě single trailů, který už jsou vybudovaný někde v lese. Je to taková pěšina speciální pro horská kola. Když to plánujeme, snažíme se využít dobře ten terén, tu přírodu. Ty traily nevedou moc prudce z kopce, spíš je důležitý, aby to mělo flow, takže se to houpá, aby se tam moc nemuselo brzdit, aby se tam nemuselo moc šlapat, aby se tam nevybržďovaly rolety. Je to zase pro široký spektrum uživatelů, aspoň v té variantě nejlehčí. Pak finalizace většinou probíhá takhle, že je tam nějaká prosívka vibrační deskou, se to utemuje. Je to vzhledem k tomu, aby se to dalo jezdit za jakýhokoliv počasí. Netvoří se tam bahno, jo, a samozřejmě jdou z toho pozitivní vibrace. Tady náš kamarád, šaman toho času v Kanadě. Takhle už to vypadá, když je ten trail, tak říkajíc, zakomponovaný v té přírodě. Ta příroda si to malinko veme zpátky. Naším cílem je, aby to vypadalo, jak když je to tam v podstatě od jak živa, ale zároveň jsou tam boule, technické překážky, na kterých se dá zrychlovat, pumpovat, jezdit po zadním, kdo to umí, může si skočit. Tohle to už je bike park na Lipně. Stavíme tu zrovna takovouhle dřevěnou překážku. Bike park je trošku jiná věc, už je to obsluhovaný lanovkou, už to chce trošku speciálnější kolo, ale i tak jsou tam lehké varianty. Vlastně ten tady Andrea Drembubáková, enduromistrině, tady letí jednu z větších překážek, ale okolo je zase lehká tráť. K
k těm bike parkům na tom Lipně už to děláme nějakých 10 let, mezi tím nějaký tratě ustoupily zimnímu provozu, nějaký naopak přibyly, stále to tam funguje. Kromě toho, že prodáváme kola a že děláme na ně tratě, tak i učíme, jak na těch kolech jezdit v těžkém terénu, protože kola dneska jsou fantastický, dokážou se zlecos, problém je ten za těma řídítkama. Snad se nám to daří předat tyhle ty naše zkušenosti. Tohle to je čerstvá fotka ze září, kdy jsme si udělali radost, splnili jsme si takový náš bajkový sen a navštívili jsme kanadský Whistler, což je Mecca mountain bikingu, je tam nejslavnější bike park na světě. Tady pode mnou je 1000 výškových metrů a je tam 100 trailů od nejlehčích po extrémně nároční. Tady už s mým kolegou z FR Bikes jedeme trail mimo bike park, v údolí je dalších 500 trailů. Tohle je taková černá klasika. Ty traily jsou tam celkově o něco těžší, než jsme zvyklí v Evropě, zvlášť mimo ten bike park. Tady jsme už zpátky v Evropě, v nedalekém Linci, kde teď udělali takovýhle krásný asfaltový pump track. Ten asfalt je skvělý v tom, že je bezúdržbový, nevadí, když se tam jezdí zamokrá, nikdo tam nevěde koleje, nezarůstá to, nemusí se to šejpovat po každém dešti. A takhle bohužel to vypadá teď v Budějovicích, ten náš pump track, který vlastně 6 let nedostal žádnou údržbu. S městem bohužel je to složitý, takže tohle je náš další úkol zatlačit a dát to zase dohromady, aby myslím si, že i Budějce si zaslouží něco malinko lepšího. Tak děkuju za pozornost.